Vrocno pod DSM Chat, tady je Andry a já vás zdravím a vítám vás v Theorové. No, dneska trošku potemnělím, ale to protože temno mi teď dělá dobře. No, takže nic pro žádný strašpitli. A nebojte se, to zvládnem. Tak. Pomalinku se chystám k tomu, abych vás mohl pozvat k sobě domů na karty. Pomalinku se k tomu chystám, pomalinku k tomu spěju. Je srpen, možný je, že už někdy během srpna. Počkám si jenom, až se ustálí trošku moje zdraví, trošku to tady poklidím a můžete ke mně přijít. Ještě nevím, jak to udělám s objednáním a možná přes rezervy, jo, uvidím. V každém případě na mých webových stránkách, v mých službách pro vás, nikoli v dárečkování, by potom byly nějaké informace k tomu. Tak, co ještě? Maluju obrazy, opět, ale maluju je teď pro sebe do bytu, abych ho dozdobil, takže ještě než přijdete, bych měl namalovat dva obrazy, abyste nekoukali na bílý plátna. A včera jsem domaloval divoký husy. Můžete se na ně podívat na mém webu. Takovej obraz, který mi měl připomenout jakoby návrat domů a vlastně se vracejí ty divoký husy v západu slunce a v červáncích spíš, no a tu jednu husu někdo postřelil, takže ta už domů nedoletí, že? No, takový je život. Tak ten obraz se koukám vždycky, když se ráno, nebo vždycky. Dneska jsem se na něj koukal vlastně poprvý, teď na něj koukám takhle přímo, protože mám tadyhle takhle před sebou, stejně jako teda vzrušenýho bojovníka, ale ten teď jakoby víc září v téhle místnosti. No, ty vy neuvidíte zřejmě, pokud ke mně nepřijdete na malovací session, ale pokud přijdete na karty, zřejmě uvidíte nějakou rozevlátou krajinu před bouří nebo v bouři nebo něco takového. Mám pocit, že mám namalovat něco jako jak příroda bojuje s živly, nevím jak, ještě mi to přijde. No, a co dál? Co dál, Andry? Asi se pust do vykládání karet, ne? Nevím proč teď, ale měl jsem tady připravený anděl hvězdního a volno úplně mi chodí karty jak nahoře, tak dole. Tak si je zamíchám. Je to nadčasový výklad, ale samozřejmě platí od 8. srpna na ten týden. Je to výklad poplatný členům tohohle z toho YouTube kanálu. Nadčasový bude zřejmě pro ty, kteří se na něj podívají později, což bude uveřejněný. Pokud chcete, vstupte do členské sekce. Karta čtenáře. Je to zajímavý, že vypadla karta čtenáře, protože předtím, než jsem pustil tohleto natáčení. Ještě se na to podívejte. Prohlídněte si ji sami. Tak, ještě než jsem pustil tohle video, jakože ho začnu točit, tak nevím, proč mi pořád chodil. Vem si k sobě knížku. A mám tady knížku od Miriam Margiolí, This Much Is True, nebo počkejte, já si asi proto dojdu. Jo tak, nedojdu, já jsem blbej, mám celou dobu tady. Já jsem si pro ní došel. This Much Is True. Tuhle taky tady vlastně mám na ní odložený mikrofon.
A proč o tom hovoříme? Protože karta čtenáře. Něco jako, že by nebylo úplně od věci prostě si něco přečíst. A je to zajímavý, protože Miriam Margolyi vlastně hrála v seriálu Černá zmije, kde hrála infantku, tuším, nebo jak se ta postava jmenovala. Já už jsem ten seriál neviděl léta, tak mi promiňte, jestli se pletu. A já jsem říkal, musím se na ten seriál podívat, protože se mi konec konců o něm i zdálo, jako o Miriam Margolyi v téhle roli. Říkám, tyjo, co v tom je asi za skrytý poselství pro mě? Asi bych se na to měl podívat. A možná, že i vás nějaká kniha přivede k něčemu. Možná se vám o něčem bude zdát a pak byste to měli asi následovat. Nicméně, princip nahoře, pokorné mytí nohou. Princip dole, návštěva mrtvých. Co pak tady máme? Syntéza. Měsíc ozařuje bílý strom. Ještě se na to jednou podívejte. Princip nahoře, pokorné mytí nohou. Princip dole, návštěva mrtvých. Syntéza. Měsíc ozařuje bílý strom. A výsledek čtenář. Takhle. Co vám budu povídat? Tahle karta je prostě o životní pokoře. Takže, když mám tendenci si stěžovat, jak je ten můj život těžký. Když mám tendenci si stěžovat, jak jsem nemocný, což třeba já v tomhle případě teď dělám velmi často. Andrew byl měsíc nemocný, skolil ho covid a tohle a tahle to. A když se někdo zeptá, tak už mám pocit, že vlastně každému to říkám a mám pocit, že se to snad vrací. Jako. Ale tahle karta říká, pokorné mytí nohou je něco, co se po mně chce. Tedy můžu o sebe pokorně pečovat a nemusím si vlastně stěžovat. Něco jako, ano, můžu konstatovat, že jsem nemocný, ale nemusím z toho rozvíjet nějaký drama, že jo? Princip dole, návštěva mrtvých, ano. Můžu mít strachy, protože můžu cítit kolem sebe přítomnost svých předků, kteří jako kdyby přes tu tenkou zástěnu, se mi chce říct, jako kdyby přišli a teď mě jako sledovali, jestli čirou náhodou k ním nechci jít. Jestli čirou náhodou tohle, to, co teď prožívám, není jakoby způsob, jak bych se k ním mohl dostat. Jakože bych se do toho tady zabalit a odejít. Jo? To znamená, že v praxi se mi můžou zveličovat strachy, který mám spojený s příznakama svých nemocí. Jo, že se podívám na prst, že jsem se tady říznul, mám pocit, že mi ten prst uhnije, upadne. Jo. A tady si udělám oděrku a úplně, co to mám? Jo, jakože se zvaličují moje strachy a to může být dáno tím, že mě navštěvují mrtví. Že jako kdybych si přáli, abych za nima šel, ale oni si to jakoby nepřejí, oni jako jenom pozorují. Chce už za náma jít, nechce za náma jít. Jako během dušiček, že jo, to je jakoby někdy silný. Jo, když se ty světy jakoby prolínají, že jo. Nevím, proč mě zase teď táhne ten obraz vzrušeného bojovníka a to světlo nad ním. Protože z toho světla vlastně on jakoby přitahuje to svoje, ten svůj oštěp, kterým dělá to zranění. Čtenář. Tak nevím, možná mám vzít teď tu knížku a podíváme se, co říká moudrá knížka. Tak třeba tady. Roma Julie 1996. No ano, protože Miriam Margolyi hrála Huvu v Roma Julie. A dost takovou, oproti té klasické Huvě, dost takovou ráznou. Jo, že člověk z ní měl až jako trošku strach v tom filmu. Možná byste se mohli mrknout, je to ta Roma Julie, kterou natočil Baz Luhrmann s Leonardem DiCapriem a Claire Denis, taková ta modernější verze. Hmm.
Ještě se vrátím na ten... Měsíc ozařuje bílý strom. To je syntéza. Když přijmu svůj úkol, teď a tady, být pokorný. Je zajímavý, že se teď tak vůbec necítím, jo, když hovořím. Mám pocit, že od toho chci úplně utíct. Úplně jako... Přece to nechceš dělat takový vážný, Andre. Přece se tady nebudeš zaobírat tím, že bychom měli být pokorný. Jo, jakože... taky bych se chtěl trošku bavit v tom životě. Ale to není jako, že bych se nemohl bavit v životě. To je jenom, že nemám jako strach vlastně zase ze stáří, ze smrti, z odcházení. Nemám strach. Pokorné mytí nohou. Mohu být s tím, kdo odchází. Mohu být s tím, kdo umírá. Mohu být s ním. Mohu být, mohu sedět, mohu být v tiše se svým strachem. Mně napadlo, že mám zapálit tady svíčku. Znovu se mi potvrdilo, že je někdy důležitý jako mít v bytě při sobě, nemyslím v bytě při sobě, buď v bytě, anebo při sobě, když nejsem doma, zástupce něčeho, co zvyšuje mu vibrace. Pro někoho to může být krystal, pro někoho to může být pojízdný oltář, jakože takový ten přenosný. Mě teď ta svíčka zase jako kdyby sklidnila a říká mi, tak možná to tak nebude dramatický, jak říkáš, Andre. Možná si prostě opravdu mají lidi jenom přečíst nějakou knížku. Možná všechno to okolo, co jsi říkal, je poplatný pro tebe, ale ne pro ně. Možná... Možná to tak je? K čemu došel Andre po 14 minutách, že si máte přečíst knížku? Tak čtěte, děcka, čtěte. Tak. Dvě karty vypadly, dobře. Exiziel. Tajemství červých děr. A... Okaviel. Správné načasování, iniciace. Který je také hodně o egu a o tom právě dostat se do svého srdce. To je to, co vlastně celou dobu cítím, jo? Že vlastně jako se chci dostat na svoje srdce. A opět cítím to ego, jak tady vlastně hází vějíčky jako a odvádí mě od toho svého srdce. Nicméně, první karta. Exiziel. Tak. Vezmu si Endralon a protože máme číst, tak si to přečtem, děcka, jo? Tak, já si to musím najít. Exiziel je 37. karta, je to 37. anděl. V Endralonu, jakože v Kronice andělů.
Takže to může být poplatné tomu, kdo se narodil roku 1937, anebo mu je 37. Nebo bydlí číslo popisné 37, nebo cokoliv 37, jo? Exiziel, tajemství červích děr. Jsi schovaný za tím, co si myslíš. Proplouvej svými hlubinami. Ulita, ve které žiješ, je malá. Uvědom si plýtvání životem. Neměj strach. Naplňuj se mírem. Ještě mi chodí ukázat symbol. Jo, Exiziela. Pěkný, ne? Neměj strach, naplňuj se mírem. Buď vděčný za všechny zkušenosti. Objev neutralitu, zkrať si cestu. Wosakat Maich Avalonša, Exiziel Avalonša. Exiziel k nám zavítal na zeleném, žlutém a stříbrném paprsku. Řekněme, že Exiziel nám přináší slušnou výzvu, na kterou se dlouho připravujeme. To, co říká, je, že je třeba žít svou velikost, velikost, která je skrytá za naší myslí, za tou myslí, která vyprodukuje velmi mnoho myšlenek. A Exiziel chce, abyste ty myšlenky pozorovali a abyste si uvědomovali, že za těmi myšlenkami není vůbec nic a že zatím nic jste vy jako univerzální mysl. Cítím, že pro mnohé z vás to teď bude o zlomu ve vnímání, že může dojít k propustnosti mezi dimenzemi a vy se budete chvílemi cítit, jako když se pozorujete z výšky nebo jako když se pozorujete z pozarohu, že uvidíte, jak věci děláte, ale budete mimo své fyzické tělo. Trošku mi to teď připomíná tu kartu čtenáře, jak jsem popisoval ten svět mrtvých a živých. Prakticky nám Exiziel, prakticky nám Exiziel přináší jednoduchou radu. Dělejte všechno s radostí. To myslím stačí. Dělejte všechno s radostí. OK. A Okaviel má číslo, božetko, tak prťavý čísílko 50, 57. 57. A chodí mi, že pokud chcete si poslechnout Exiziela celého, tak v členské sekci je Rox Anděli 2, kde vlastně o něm povídám, jo, a Endralon je vlastně záznam, jo, toho online semináře, takže vlastně tam najdete všechno to, co bych tady přečet dál. A ukazuju tam i symboly, takže mrkněte do členské sekce. A teď ještě Okaviela. Okaviela 57. Má taky pěkný symbol. Vosakrát Maich Avalonša, Okaviel Avalonša. Přichází na vlně červeného paprsku a dává nám doporučení, co začlenit do svého života. On jako kdyby chtěl, abychom ještě na poslední chvíli prozkoumali svůj život a požádali ho o vyjevení skutečné pravdy. Zároveň máte uvést do praxe něco, co vám může spojit se s tou upřímností založenou na skutečné pravdě. A nastal čas vyléčit své závislosti, nastal čas, kdy máte transformovat své destruktivní návyky, ať jsou jakéhokoliv rázu. Chytákem pro vás je, pokud se budete bránit, poškodit svou domnělou velikost, ale já cítím, že to pro vás nebude žádný problém. Se z toho můžete dostat jednoduše ven, protože vy už jste se naučili sestoupit do údolí a naučili jste se jim projít a naučili jste se tam být, pobít v posvátnosti, načerpat tam moudrost a vy víte, že se znovu vynoříte, takže nic nového pod sluncem. Přičemž, když jsem tady měl vlastně tu kartu čtenáře, tak to je jako kdyby ta energie, co jsem měl, byla podobná tomu, že mám vlastně jakoby strach sestoupit do toho údolí.
Jo, jít na to srdce, ale přitom, když jsem zapálil svíčku, tak najednou, OK, v pohodě, můžu tam být. Jo, možná se to zjednoduší, možná tam nebudou tak jakoby přehnaný strachy. A vlastně můžu tam v klidu s tím vším být. A nemusím ani vědět, co tam všechno je. Můžete si to představit, jako když stanujete v lese a nevíte, co v tom lese všechno je a kdo tam je a jaký zvířata, a hmyz a hadi a štíři a čarodějnice a vlkodavy. Takže není potřeba vědět, co všechno jako je v tom temném lese. Možná mě stačí vědět, že měsíc ozařuje, jo? Ten bílý strom. Možná, že ani v lese nemusím zapalovat oheň, ale stačí mi zaměřit se na to, co ozařuje ten měsíc. A dá mi to klid. A stejně tak přeneseně to, co bych dělal v lese, můžu udělat uvnitř svého srdce, když se mi nedaří zapálit tu svíci uvnitř sebe a udržovat ten plamen té svíce. Možná mi postačí jako naladit se na to, že v mém srdci je možná sice teď tma, ale ozařuje jí bílý měsíc, tu tmu. A něco v té tmě možná vidím. Nevím, co vidím, ale může mi to dát klid. No. Tího. Něco by to ještě chtělo. S čím se nechci konfrontovat, mi tam chodí, jo? To s čím se nechci konfrontovat? Tak. Důvěřuji Božímu plánu a mimo tělo. Ta karta mimo tělo je hodně, hodně bolestivá. Já se nechci konfrontovat s něčím, co mě opravdu hodně bolí, protože to, co se mi stalo, ta rána, kterou mám, je tak velká, tak bolavá, že vlastně je pro mě jednodušší být mimo tělo. To mimo tělo není, že jsem se rozhodl. To je vlastně jako, že mě ta bolest úplně vykopla, jo, z toho mýho těla. Takže ať už je to čerstvá bolest nebo stará bolest, tak vlastně já se potřebuju konfrontovat s tou svou bolestí, s tím svým zraněním. A možná se teď můžu vrátit k obrazu té divoké husy postřelené. Protože za normálních okolností bych namaloval divoké husy vracející se domů jako romantický výjev. A přesto mi přišlo, když jsem maloval, a tady na útesu bude stát muž, který střílí z luku a bude tam ten pes a ten muž postřelí tu divokou husu. A ta husa má v sobě zapíchnutý ne oštěp, jak se tomu říká, šíp a ten šíp hoří. A protože ten muž si to zapálil v tom ohýnku, co vedle něj tak plápolá. Vlastně já se dívám na nějaké svoje vlastní jako zranění životní. Jo? A dává mi to klid. To je vlastně to, čeho se bojím. Jo? Bojím se konfrontovat se svou bolestí. Obraz mi pomáhá. Pomáhá mi dívat se na bolestný výjev svého života. A teď důvěřuj Božímu plánu. Samozřejmě, že můžu mít strach z toho, co ten život má vlastně pro mě připravené, protože asi si tak můžeme promítnout ten svůj život a zjistíme, a ne, vždycky to bylo teda jako růžový. Jo, tady bylo tohle, tady bylo tamto, tady se to nepovedlo, tady se to skaňhalo, tadyhle přišlo utrpení, tadyhle se to ještě víc přihustilo. Tak jak mám důvěřovat Božímu plánu? Jak mám důvěřovat, že jsem tam, kde jsem, kde mám být? Jo? Takže vlastně mám strach i teď, jako kdyby důvěřovat, protože mám někde uvnitř sebe třeba nějaké zranění, které jsem získal,
v dobré víře, protože jsem věřil v to, že budu ochráněn. A nebyl jsem. Ale možná to byly iluze, to, čemu jsem vlastně věřil. Možná, že to zranění, které mě vyhouplo jakoby mimo tělo, mě mělo navrátit jakoby k té podstatě té mé vlastní víry. A znovu mě táhne to světlo od toho vzrušeného bojovníka. Možná, že se má uzdravit mé zranění skrz právě tuto událost, která mi jako kdyby ublížila. Jo, třeba mě má uzdravit znovu to samé, co mě zranilo. Protože v tom najdu jakousi sílu nebo důvěru v to, že věci jsou takové, jaké mají být. Že lehce sklouzneme k tomu posouzení, že když se děje zlé, je to trest, jako. Ale my bychom vlastně neměli posuzovat v tom našem životním plánu. Co je dobré, co je špatné, že to bolavé je špatné, že to, co se mi stalo, je špatné. A vrátím se ke kartě pokorné mytí nohou, princip nahoře. Chce se po nás přijmout život takový, jaký je, se svými bolestmi, s nemocemi, se stářím, se vším. Se ztrátami, s beznadějí, s chudobou. A chce se mi říct a povýšit to. Jakože skoro to vypadá, jako kdybychom to měli někde dole, jakože to je horší než to pěkný, ale my to musíme dát do té ekvivalentní linky. Je to v pořádku. I to je součástí toho mého božího plánu. A teď mi tam chodí film Krev zmizelýho. Něco tam je, jako kdyby zobrazeného z toho božího plánu. Jakože jak ten plán může vypadat. I když my bychom si ho představovali možná víc romantičtějíc, jakože možná víc vznešenějíc, možná víc. A co když můj plán, ve kterém hraju nějakou roli, nepodporuje moje ego? Co když v něm mám sehrát roli, která není vznešená? Co když skrze mé chyby se má poučit někdo jiný? Co když skrze mou nemoc se má o té nemoci dozvědět někdo jiný, aby něčemu předešel? Co když? Proto nemám posuzovat svůj plán, svůj úděl. Ještě přemýšlím, co vytáhnu za kartu. Zlatý kartopád. To není tak temný. Ať to není tak temný. Jejda. A zase dvě. První, více lásky, více světla probuď v sobě. Odpust těm, kteří ti odpustit nedokáží. Otec tě přivedl na svět a to stačí. Matka ti dala život, víc udělat nemusela, to stačí. Odpust sám sobě. Když odpustíš sám sobě, přestaneš obviňovat druhé. Přestaneš hledat jejich viny. A druhá, odlož vše, co už nepotřebuješ. Jsi příliš zatížený minulostí. Zůstaň ve svých pocitech, ať jsou jakékoliv. Tím, že je přijmeš, se může něco změnit. Stojíš na novém začátku. Je třeba začít úplně od nuly. To, co je ti nejblíž, se ti snaží povědět něco o tom, co je dál. Tak jsme se dostali na konci k tomu, o čem jsme hovořili na začátku. Tak jo, koukejte okolo sebe, protože to, co je vám nejblíž,
vám napoví něco o tom, co je dál. V mém případě to je třeba, že můj bratr pečuje teď o babičku a možná, že někdy dál v mé budoucnosti budu já pečovat o někoho nebo někdo o mě. Rozumíme, jak je to myšleno? Pokorné mytí nohou. Tak a hodně lásky, hodně štěstí všem, hodně odvahy, hodně síly a budu se těšit někdy příště. Vrousnopoty DSM Shah.